Výstava Jany Želibské v galerii města Blanska nese název Kus země. Vernisáž se uskutečnila 22. března. Výstava Jany Želibské Kus země byla připravena Slovenskou národní galerií pro výstavní prostory na zámku Zvolen. Výstava navazuje a rozvíjí retrospektivu Jany Želibské Zákaz dotyku, která probíhala na přelomu let 2012 a 2013 ve Slovenské národní galerii v Bratislavě. Výstava byla součástí výzkumného programu, který je zaměřený na zpracování významných osobností slovenského výtvarného umění druhé poloviny 20. století. Jana Želibská patří ke generaci akčních a konceptuálních umělců, kteří vstoupili na československou výtvarnou scénu v 60. letech 20. století. V letech 1959 až 1965 vystudovala grafiku a malbu na Vysoké škole výtvarného umění v Bratislavě. V roce 1968 absolvovala studijní pobyt v Paříži. Ve své rané tvorbě byla inspirována podněty pop artu a francouzského nového realismu. Jeho teoretik Pierre Restany v roce 1973 napsal katalog k její samostatné pařížské výstavě Chuť ráje, kde nazval Janu Želibskou věčnou snoubenkou jara. Želibská měla poté v době normalizace omezené možnosti vystavovat, i tak stála u zrodu land artu a objektu v 60. letech a akce a konceptu v letech 70. Po revoluci v roce 1989 obohatila svou uměleckou tvorbu o videoart. Autorka jako jediná ve své generaci na slovenské výtvarné scéně otevřeně tematizovala intimitu, ženské tělo a vztahy mužů a žen. Výstavu uvedly kurátorky Lucia Gregorová a Vladimíra Bingerová. Hlásanie opätovného návratu k prírode bolo jednak únikom z civilizácie a pretechnizovanej industrializovanej spoločnosti, ale tieto večné návraty súvisia aj s očistou a túžbou po obnove pôvodných východísk kultúry. Želibská si všímala premeny a cykly prírodných dejov a zákonov. Využívala prírodu, prírodniny, hlínu, trávu, kamene, lístie, vodu. Charakter želibskej akcii v krajine okrem jednej z kolektívnej s rituálnymi a mýtickými prvkami, to je Snúbenie jary z roku 1970, boli skôr privátnymi akciami konceptuálneho charakteru s fotografickým záznamom, alebo sa diali pre uzavretý okruh priateľov a známych, alebo boli len konceptom, to znamená ako keby vyhlásením vlastného oddychového času, dovoleniek, výletok, prechádzok za umelecké dielo. Prepojenie chvíľ voľného času s umením, vyhlásenie obdobia pozemských radostí a slastí za umelecké dielo je pre autorku typickým hedonickým gestom. A hlavnou témou tejto výstavy Kus zeme je vlastne predovšetkým skúmanie ženskosti a prírody. Výstava Kus země Jany Želibské potrvá v galerii města Blanska do 18. dubna.